Ahoj lidi, dneska jsem u dalšího videa u Five Nights at Freddy's Security Breach Ruin DLC. Tahle hra konečně vyšla a dlouho jsem na ní čekal a doufám, že se vám tohle video bude líbit. Takže dejte tady lajky, odebírejte mě, sdělejte jim vašim kamarádům, no a jdeme se na to podívat. Takže Play Ruin, nové tlačítko a jdem, tady je. Find Gregory, OK, jdeme najít Gregoryho. Máme tady nějakou novou načítací obrazovku. Jo, to bylo až v traileru. My hrajeme vlastně za tu Cassie, vlastně dává, že ten Gregory dává nějaký ten signál jí a pokusíme se ho nějak zachránit. Gregory, jsi tam? Mám tvoji zprávu. I got your message. Okay, to mi přijde divný. Tak jo. Oh. Gregory, jsi tam? Are you there? Kámo, ta mapa vypadá úplně rozrunovaně. Vidíte to? A tady jsou noviny. Já jsem slyšel, že v těch novinách je vlastně, že se něco tam stalo, že Pizzaplex je vlastně zavřený, protože došlo k zemětřesení, ale to by bylo možné. I don't get it. Why would Gregory tell me to come to this old place and then not be here? What is that? Maybe if I get up there, I can see better. Ta mapa vypadá enormně, vidíte to? Omlouváme se za trochu nepořádek, brzy budeme zpátky. No to je teda docela nepořádek. Kámo, celý Pizzaplex je úplně zrujnovaný. Kámo, tam asi už nikdo nepůjde chodit. Don't go in alone. Tady to je úplně zvandalizovaný normálně sprejem a takhle. Ten Pizzaplex je už úplně v ruinech, abych to takhle řekl. Tady jsme si brali ten complimentary entry pass na začátku. Baterka. Ok, bereme baterku. Vidíme ke ruce. Baterka, ok. Máme nový tlačítko asi, abych to chápal. Asi, tak, aha, jo, takhle. Tak jdeme dál. Tady to je úplně zbropadlý. Kamo to pokračuje, kamo to já už nevím, to je Roxy Raceway. Kamo, a tady svítí den, tady jsou vážně paprsky, tady je vážně den. Kamo, ok, tak na druhou stranu, jak jsme se tady potkali, tak tam asi už nemůžeme jít, protože je to tam úplně spadlý. Ale kam máme jít? Jo, tady, jo, už to vidím. Jdeme někam dál. Dostaneme se někam. Tady je Veny dokonce. Tady někdo kreslil i Veny, vidíte to lidi. Kámo, tady je Freddyho socha, ona je tady. A má tam rozřetězinu, má je kolem sebe. To trochu vypadá jak ten skin z Golden Freddyho se FNAF AR. Kámo, on je úplně, on nemá i utrhlou hlavu. Kámo, co to je? Kámo, já se nedím, že to je Ruin DLC. Tady jsme si právě ten Mr. Hippo Magnet, to si ještě pamatuju. Tady máme Sintru plišáka. Ale to je otevřený ten dáreček, takže to vypadá, že jsme ho jako Gregory brali. To by je možný. Jdeme dál. Ježiš, kámo, tak ty jsem se ještě lekl. Kámo, ten vozík nějak sjel. Kámo, já se nedívím, že to je prostě FNAFko, je to prostě FNAFko. Kámo, tady to ještě víc ruinovaný. Tak boťák. Kámo, tak teď jsem se Kámo, já jsem se lekl. Je tohle už konec stavbu. Ty byly hrozně otravný, protože pamatujete si, jak vám dávali ty jumpscary blbý. To je nejhorší třeba.
tenhle efekt hrál, jestli tam byl ten takový ten Music Man z těch ventilací, jestli si pamatujete. OK, další je obrázek Veny. Gregory. Tady volá Gregory. Mně se to nelíbí vůbec, mně se to vůbec nelíbí, že to je takhle. Hej, tohle bylo i v traileru. SOS. Hej, tady je někde Gregory. Hej, vysílačka. Over here! Are you there? Are you there? Vězněný. Is someone there? Gregory? Mám tu zprávu. I got your message. Zprávu. Kde jsi? Where are you? Help! Something grabbed me! Něco mě You drží won't let me a go! jsem You have uvězněný to find me! I'm pod trapped Roxy in the sinkhole Raceway. under the raceway! Pod Roxy Raceway? Under Roxy To je na Racers? druhé straně. Nejsem That's all the ani way on the other side. blíž. I'm not even close. Kámo, to se nedivím, že je Gregory tam uvězněný. Kámo, už jsem se lekl. Kámo, ty jumpscary jsou nejhorší třeba. Kámo, málem nás zalehl výtah. Blbé. Ten výtah se mohl klidně na nás říčit, pane bože. Víte, jak to byla ta výška? No nic. Lezeme nahoru. No to ten žebřík trochu trvá nahoru. Vy to znáte prostě. No, nic. Tak jdeme dál. Hej. Ventilace, kámo. Já moc nenávím jako... Mám rád taky ventilace, ale v těch v ruinech nemám rád ventilace. Víte ještě, co na nás ještě může vyskočit? To je třeba nejhorší. To vám povím. Kámo. Já se nedivím, že to FNAF Ruin DLC. Tahle hra už vyšla někde v červenci, tohle ta hra už vyšla. Já se nedivím. Ta ventilace se s náma zbortila. I'm okay. Šváby. I'm okay. Kámo, my jsme se propadli přímo do kuchyně, kde byla Chica. Fuj, to je teda nechutný, to vám povím. Omlouvám se, že je to takhle, ale prostě nemám z toho dobrý pocit. Radši jdeme dál a nebudeme se loudat, radši jdeme dál. Teď jsme tady někde v kuchyni a ta kuchyně je teda spadená, rozbitá, vidíte to? Ty poličky, všude je to spadlý. Hele, to je ten ptáček z toho traileru. Já vlastně to bylo v tom traileru, tady byl ten ptáček. Kámo, ta Chica. Vidíte, jak vypadá? What happened to you? Kámo, nemá ani půlku look hlavy, awful. má úplně bílý oči, jak by byla posedlá démonem a ona má ještě kolem sebe zkaženou pizzu. Vidíte to? Vidíte to, lidi? Ona má si zkaženou pizzu kolem sebe. Dokonce i v půlce to dělá. Fuj. Já se nedivím, že to je dál. Kámo, tady jsou schnilý odpadky všude té pizzy. Co to bylo? Co to bylo za zvuk? Kámo, co to jsou za zvuky, pane bože? Radši se nebudu otáčet, jdeme prostě dál. Nechci to řešit, nechci se ani otáčet za zády. No tak se otočím chvíli, ale prostě já nechci být sežen nějakým animatorem, který tě chce zabít. To je nejhorší třeba. To je tady. What's this thing? Nějaký panel. I think it's supposed to power the door. Tady je nějaký panel, který vlastně, jakoby ten kabel směřuje ke dveřím, ale nemáme na to nějakou tu, nějaký nástroj, aby jsme to mohli udělat. To je tady ještě. To je tady. Počkej. Počkej, tady něco je. Kolek. Počkej, to je ten. A fast To bylo wrench. v tom traileru, co to je? It's just Fast like my wrench. dad's. Jak od mého táty. OK, tak Cassie teďka řekla nějakou divnou věc. Ona řekla, že ten fast wrench, ten šroubovák, používá i její tačka, takže Cassie má nějaký backstory. OK, teď to můžeme použít. Charge all contracts, correct level. Jo, takže teďka tohle musíme dobít, to modrý. A tohle to jakoby přibyde. A jo, takhle už chápu. Nejprve tohle musíme jako doplnit. A potom, až bude jakoby... Teď musí doplnit to
modrý, jestli se napletu. Jo, teďka dropujou tu modrý, tohle ubyde a tohle přibyde. Dobrý, ne, dobrý. Jo, dobrý. Jo, dobrý, takže jo. Tak, jdeme dál. Tady je to všechno zničený upřímně. Já se nedivím, že to je stále FNAFko. No, jdeme radši dolů. Hej, počkej, co tam teďka jdeme? Jo, teďka jdeme do té někam do podzemí asi, abych to chápal, I guess. Kámo, oni museli upravit všechny tu mapu na tohle. Kámo, já se ani nedivím, co to je. No. Jdeme dál. Tady jsme potkali... Tady jsme potkali si toho Montyho. A počkej, proč teďka dělá velmi zvuk? Slyšíte to v pozadí? Kámo, všude jsou tyhle zvuky nepříjemný. Kámo, já se brzy z nich No nic. Jdeme dál. Nebudeme se... Intercom. No tohle zní docela rozladěně, jak je rozbitý všude. Tohle. Tohle. Máme jít? Kam asi? Já nevím. Tady? Ne, tady to nemůžeme povlíst. No, tak nám nezbývá nic jiného než jít tady. Tohle, ale... Co je tady ještě? Hele, to bylo v tom hlavním menu. Ten rozbitý stav bod. To bylo v tom menu, jak jsme ještě zapínali to Ruin DLC. Kámo, ten je úplně nadranc. No, tak nám nezbývá nic jiného než jít do trubky asi. Tak jdeme asi dovnitř, abych to stál. Ale já jsem se Kámo, tam byl Monty. A kam se topíme? Kesi? Já jsem se teďka lekl. Můj bože. To moje intro tady je. Problém. Teď jsme se dostali do Monty Golfu. Moje hlava. Kam ta Monty věc šla? Bude lepší, když tady tu cestu, než se vrátí. Kámo, teď jsme v Monty Golfu. Já se DLC nedává vůbec.